stanice Praha-Vršovice. Spěšný vlak číslo 1943 společnosti České dráhy linky R43 ze směru Měrník. Pravidelný příjezd 7 hodin 37 minut. Přijel k nástupišti číslo 3, kolej 5. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Stanice Praha-Vršovice. Osobní vlak číslo 2517 společnosti České dráhy linky S9 ze směru Praha hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 2, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Benešov u Prahy, pravidelný odjezd 7 hodin 41 minuta. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2512 společnosti České dráhy linky S9 ze směru Benešov u Prahy přijede k nástupišti číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 7 hodin 48 minut. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 2512 společnosti České dráhy linky S9 ve směru Praha hlavní nádraží pravidelný odjezd 9113 společnosti České dráhy linky S9 ze směru Praha Horní Počernice přijel k nástupišti číslo 2 kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Strančice, pravidelný odjezd
7 hodin 53 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2007 společností České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 3, kolej 5. Vlak dále pokračuje ve směru Vrané nad Vltavou a Dobříš, pravidelný odjezd 8 hodin 0 minut.